Takže čau, já jsem Ondra. A čau, já jsem Lily. A my vás vítáme u tohoto videa. Ano. Dneska tu máme video z komunitry, je to konkrétně komunitry na kolo. Na Machopa. Ano, když se nám koná. Koná se dnes, 16. ledna. Ano, od 11 do 5, ano. Jako vždycky. Já jsem dneska ráno přemýšlel při sprchování, kdy jsme vlastně měli poslední komunitry, který se konal do 2 jenom. Pamatuješ si to? Tak to... Jenom do 2? Ne, ale jakože kdy byl poslední komunitry, když se to ještě dělalo do 2. Takže mě to jakože napadlo, že už jako hodně dlouho jedem do 5. No, pro mě od té Abrisere, nebo já nevím, kdy se nebude do 5, ty kokso. Jo, Abra už byla od 5, do 5. Takže od Abry to začalo být do 5 hodin. Ano, takže poslední Pokémon, který byl do 2, tak byl Rhyhorn. Ano. No a jdeme si říct nějaké ty bonusy, featurey a všechno možné. Taková ta naše klasička. Takže... Ano, jako obvykle tu máme Machopí spawn výšený, Machop na každém rohu, nepotkáš skoro nic jiného. Potom tu máme 3x catch Stardust, což jo, hodí se to. A 3-hodinové instance, jak to bývá zvykem, plus ještě doplním, že jelikož se Machoke z Machampa dá evolovat i přes trade, tak máme na tento kontry zvýšený tradovací distance, a to až na 40 km. Dále zde máme exkluzivní útok. Ano. A po evolvu Machopa na Machampa, takže když nám končí kontry v 5, tak ještě do 7 to můžete evolvovat a získat tento útok. A tento útok se jmenuje Payback. Ano, s tím, že už nebudeme opakovat chybu z loňských let a nebudeme opakovat, že není jindy možnost ho získat, jelikož v prosinci bude šance. Ano. A dále tu máme opět klasický shopový box za 12,80. Myslím, že obsah je pořád stejný a že to nemá smysl komentovat prostě. Dále zde máme ticket. Ano. Se speciálně researchí straight to the top Machop. Tento ticket si koupíte za těch 20 korun. No, je tam 20 korun. 19 korun, 90 nějak tak. Ano. A... Toto ticketu dostanete research, takovou více stránkovou. Ano. Ale, bacha, možná jste si ho dneska nemuseli kupovat. Protože pokud jste si do 13. ledna stihli koupit ten ticket na Kanto Tour, jak jsme zmiňovali v informačním videu o Kanto Tour, máte ho právě v kartě, tak když jste si ho koupili, tak to máte dneska zdarma ten ticket, takže máme zdarma děcka. A jako vždycky tu máme fotobombu, což znamená, že když si hodíte nějakou fotobombu nějakého Pokémona, tak se vám spawne Machop, což si rovnou vyzkoušíme. Ano, taky jsem to chtěla právě udělat. Objeví se vám to takhle, pokud nemáte nastavené AR, jinak musíte hledat po jak blbečci. Kliknete, že šup, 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 šup. A když to odkliknete, tak jste tam viděli, že vám tam... Naskočil Machop. Naskočil Machop. Čau Machope. A teďka, když je 100, tak tam bude. Není jich tady vůbec jako moc, no, je jich tady třeba 5. A potom si můžete chytat Machopa už. No a dále zde máme něco, co se bojím, že by se stalo, ještě než bychom to řekli. Shiny Machopa. Ano. Já tady shiny. Machopa, Machoka a Machampa. Takový zelený chlapci, no. Takže my se ozveme někde venku. Za primitivní úkoly. Ahoj. Nashledanou. Ano. Vidíme se venku nejvíc přichytání. A máme 11,47. No, takže přišli jsme tady do parku. Je tu sněhu, jak já nevím kde, na Aljašce. Ale potkali jsme tady pozůstatky jednoho Pokémona. A mezi tím Machopkem, který ale byl tu i Diglett. Ano, takže naším dnešním cílem je tady najít Digletta. My ho prostě najdeme, nebo? Je to jasný? Ano, jinak je tu sněhu, Machopů, jak nevím, kde je tam další Diglett, akorát zasněžený. Už tam je zasněžený. No, true. No, takže tady můžete vidět, to, tam můžete... Ne, můžete vidět, tam je Pokéstop, je to EX raid, takže happy a... No, nikdo sem nechodí. A to máš dobře, říká se stejně EX pozvánky neposílají ho března. Ne, ale jsem stejně nikdo nechodil tam dřív. Jednou se to oživila, jednou jsme to na EX raidu. Ano, jedno léto jsme si řekli, ej, budeme tu chodit furt a pak se nám tady 31.8. sešlo asi 30 hráčů na EX raid, ano. Jo, víc, no. A můžu dovnitř 20? 20. No, na servo o dost víc. No, ano. Bylo to crazy a... Jo, to bylo. Mě zdrhnul, pokud se neměl. I dobíjet to tady bylo. Mhm, no, takže to vše, to je jedno. Takže to vše z mého mobilního okénka a já jdu chytat. OK, jsou asi 3 hodiny, něco málo minut. My jsme se velmi rozloučili, až jsme oba dva na obědy domů. A byl takový fun fact, jestli záběr před tímhle byl z takového parku, takové ondrovo natáčecí okýnko, jo, nějak tak to nazval. Tak jak tam byli ti Digleti, no prostě víte. A šli jsme tam třeba s možná 50%, možná no. A prostě zpátky jsme se vraceli asi s 20%, s tím, že to byla třeba otázka 20 minut, ta cesta s tam jsem. A my jsme šli a při cestě s tam jsem si, já chytla shiny, asi 2, Ondra si možná taky nějaký chytl, povíme se pak, kolik máme oba 2 shiny zatím. A máme ještě 2 hodiny a jak jsme šli, tak nám fakt chcípali mobily. A ty iPhony mají takovou výhodu, mně přijde, že když máte, že vám to dají nějak dolů, máte 10% a na nějakou dobu, prostě na nějakou další dobu stejně 10% jak zastaví. Nevím, jestli máte iPhone, když nám napíše do komentářů, jestli to máte stejně, jestli to tak přijde. Prostě, že iPhone si při 10% tak řekne, že hej, doteď se ti ten mobil vybíjel, já tě teď chvilku podržím, máš času dám na nabíječku, ale pak už ti nic neslibuju. Takže chvilku to drželo na těch 10%, když jsme byli tady poblíž a Androidy teda rychleji, on už měl třeba 7%, myslím, vždycky byl Ondra procento podobnou, ale potom ke konci, když jsme to začal vybíjet, tak už byl méně podobnou, protože když jsem přišel domů, tak jsem měla 7%, on měl 3%. A mě padlo, že 9% a šli jsme, tady kousíček, tady takový obchůdek. A já že, tak za celou dobu jsem se nechytla ani jednoho shiny, tak prostě, když se mi vybíjí mobil, tak asi nemám štěstí do shiny, bezva, co už můžu, tak si je nějaké nachytám. A došli jsme tady jak jsme šli a vy tak kliká ty Machopy a tak kliknu a že jej, shiny, tak přece mi to dopřálo štěstí. I ono normálně, mi to z lítosti toho shiny, jsem měla 3 hvězdy, je asi 89, jestli se nepletu, nějak tak no. A Ondrovi se, když jsme šli s tam, stal takový fun fact, Ondrovi se stala taková jako vtipná věc, že kliká na shiny, no ale neměl míčky. Takže se šel ozvírat gifty, nějaký míčky si nazbíral a pak Mačop už tam nebyl, tak jsem musel trošku vracet zpátky, aby se ho chytl, ale jinak dobrý, jinak ho má. Takže pak si povíme, kolik mám shiny a tak. Takže nevlidu natáčecí okýnko se s váma loučí pro teďka a uvidíme se až spolu. Čus. Dobrý den. OK, už jsme tady dole nejvíc. Ano, skončil nám náš Machop community. Machop? Ne, to je kapču. Skoro. A my jdeme na evoluce? První kdo? Kámen, nůžky, papír, teď. Vyhrál asi, takže ty. Okay. Asi, nebo já nevím. Okay. Já si mám čas hledat. Takže zapínám nahrávání. No. Kameru rozpíš. Takže, chytla jsem si jednoho dobrého jediného, 3hvězdového, což tady tenhle, co vy to vlastně vidíte, co dělám. Jo, abyste se ujistili, tak posledního 3hvězdového mám fakt jako shiny, tak tohohle, toho jsme si trochu kutrili, takže jenom shiny jednoho mám, bohužel 3hvězdového, ale co už, takže jdeme evolvovat. OK. Sice je slabo, jak nevím co, ale tak třeba to vykontrolujeme. Takže jdem na to. Takže první shiny Ondra. Pojď. CP485. Doufám, že tak necháš pomenované. Ne, kolik typuješ, že bude mít Machoke? Kolik, že bylo? 485. Typuji tak 900 možná 1000. 900 000? Ne, 900 až 1000. Jo, takže dobře, a je to 783. Okay, tak to jsem... Ano, a kolik bude mít Machamp? Když má... Takže vám děkujeme, že jste se dneska dívali, pokud jste dneska taky chytali v té zimě. Minus... My jsme teda nachodili jako 3 hodiny. Ano, a dohromady ti to řeknu, mám 17 000 kroků a 12 kilometrů. OK, no. Takže nespoňte rád like. Ano. Nezapomeňte rád odběr společně se zvonečkem. Ano. Můžete jít na náš Instagram. Instagram vždycky první. OK. Dobré vědět. A můžete jít taky na náš Discord. Ano. Přesně tak. Máme tam takovou Anu. Ano. Takže jo. Mějte se krásně. A u dalších videí. Čau. A u dalších videí. Čau. My se nikdy neshodneme. Ne. No.